Vítejte zpátky v našem hauzu na zadky. Máme zadky, činky, zadky, stroje, zadky, bazén, zadky, saunu, zadky, masáže a brutální frontu na recepci. Musíme už jít hrát, není čas na intro. No, tahle ta hra, samozřejmě, počkej, ty jsi odešla z mý fronty. Moment, počkej, já vám to všechno řeknu potom. Moment, já tady musím dělat biznis. Takže tady pán chtěl standardní vstupný, slečna chce VIP. A tady pán chce standardní, dobře, není problém. A máme narvaný bankovní účet přes 170 tisíc, docela narváno, ale vyšel vánoční update, to znamená, že to vypadá podobně jak u nás v Česku, takový zbytky odporného sněhu, stromek ale krásnej, můžu si rozbalit nějaký dár, počkej, já si můžu vzít dárek, počkej, v tom jsou peníze, aha, na krása, miluji vánoční update ve hrách a každý z těch simulátorů je má, to je nádhera, skoro 200 tisíc a dneska se nám peníze budou opravdu hodit, protože update přidal opravdu hodně věcí a první věc, kterou tady koupíme, je to, že já tady to baru musím pořád obsluhovat, jak prostě úplně podržtaška. Já jsem majitel takovýhle očimu a musím tady pořád dělat proteiny a ohřívat kuře z rejží. To se ale brzy změní, samozřejmě tady to já mile rád prodám VIP členství, to klidně můžu dělat pořád, ale když se tady podíváme, tak moment, najmout zaměstnance, můžeme najmout uklízečku, ale hlavně tady Kate bude pracovník baru, takže tu najmem. Zároveň tady máme Terryho, to je bezpečnostní personál, takže doufám, že bude chytat uchyláky, takže toho taky koupíme. No a vypadá to, že už nám tady Kate jde do práce, umí procházet zdí, ale vypadá to, že tady konečně nebudeme muset makat. Možná jenom doplňovat stroje a ledničku, dobře, ale snad to tady Kate zvládne. Jo, počkej, a tady už vypadá to, že Uchyl dostal facku a zdrahá a vypadá to, že Terry a je jas Jason Statham se o to postará. No podívejte, jak je tady ready, no krása. No, když už máme tolik peněz, já bych teda rozhodně, než začneme tady rozjíždět velký plán, jo. Rozjel nějaký reklamní kampaně, protože peněz na to máme více než dost. Tak, pokryli jsme podle mě celý město. Ano, haus na zadky. To je on čo? Ještě tady doplníme zastávky. No a tady máme poslední místo a všude, kde to šlo, mám reklamu na náš gym, podívejte se na to, tomu říkám pořádný marketing. Peněz nám ještě zbylo extrémně moc a vypadá to, že to fungovalo, protože ta fronta, moment, chtělo by to ještě nějakou pochlední, která by to tady zvládla za nás, ale dobře, kasírovat prachy asi zvládnem. Ale jak Jason tam vzadu běžel na nějakýho uchyláka, nádhera, krásně to funguje. No a ta fronta normálně nekončí, my toho prodáme extrémně moc. Jason, co to bylo? Koho jsi šel zmátit? Kam běžíš? Jo, hele, jak běží, nějak je připravený tady do dámský šatny. Tak no okamžitě ho zmlať. Hele, týpek nedělá, že nic, ne? Pojď, Jason, ukaž, yes, jak můj běží. Hele, a to, že tady necháš týpka jít do dámský šatny, to je v pohodě. Hej, vypadni. Už mám všechny ty koledy, cukroví nebo světýlka, lezou krkem. Nudíte se u pohádek a nic vás nebaví? Zvedme trošku adrenalinu, torpéd, akce a hlavně lodí. World of Warships si odpovědí na všechny vaše problémy. Přes 650 historicky přesných lodí, obrovský námořní bitvy, měnící se počasí, anebo třeba i ponorky. To všechno na vás čeká zcela zdarma na počítači nebo jakýkoliv konzoli. Navíc můžete vzít všechny vaše kámoše na palubu, složit divizi nebo rovnou celý klan a vydat se do bitev společně. Navíc se hra neustále vyvíjí, takže ovšem možný eventy, kolaby a speciály nebude nouze. A hlavně, pokud se zaregistrujete přes odkaz v popisku videa, získáte vánoční dárek v hodnotě 25 eur, kde najdete 300 rublonů, 7 dní prémiového účtu, milion kreditů, pír 4, loď, novoroční vlajku, 10x kamufláž a 3x Santa bednu. A to se vyplatí. Takže se uvidíme na moři, námořníci. No ale nechci nic říkat. Máme extrémně narváno a to znamená, že budeme potřebovat víc místa a zamakat na našich dekoracích, protože strop bazénu je extrémně nuda. Minule to předělat nešlo, ale tenhle update podle mě přidal konečně možnosti na úpravy stropu i tady v bazénu a třeba takhle průhledný strop za 20 litrů, to bude rozhodně. To, když tohle taky nevypadá špatně, ale ne, prosvětlíme to, ať to není tak tmavý. 20 tisíc utraceno. A těch uchyláků to máme fakt moc.
hodně. Jason se určitě nenudí a podívejte, to vypadá moc pěkně. Wow, přestaňte si plavat v bazénu, když prší, to je to nejlepší, co můžete dělat. Ale všechno vypadá, že funguje. Takže můžeme jít na další čas updateu a na další čas utrácení peněz, protože my tady rozhodně můžeme nakupovat další masážní budky, další sauny v pánských šatnách, všechno to potřebujeme koupit. To samý tady u ženských. No, podívejte, jak to tady vypadá. No ale krom toho samozřejmě přibyla hromada nových strojů. Konečně máme klec na dřepy, konečně máme tady stroj na bicepsový zdvih. Byla tady čeština? Nejsem si jistý, ale rozhodně tohle všechno budeme muset nakoupit. Tady stroje na nohy, krásně. Možná bychom do bazénu mohli dát automat, teď slečny nechodí sem, protože jsi schovaný v automatu, aby jsme chčuně na ženský, co? Ale možná to necháme přece, možná to jako našemu gymu jako vedá prestiž. To tady doplníme věci, ale musíme se vrnout na tu hlavní věc v tomhle updateu. Je toho strašně moc, ale jako business nepočká. Protože hlavní věci tohle updateu, kde to bylo, je druhý patro, který stojí 50 tisíc, takže proto jsem farmil tolik peněz a ukáž, to je vončo, konečně, jo, aha, teď to budu se trošku předělat, protože, dobře, pardon, já už můžu a to je hromada volného místa, tady máme výlet na oceán, okej, to je krásný, další šatny, to všechno budeme muset předělat, namalovat, to bude asi trvat dlouho, ale máme konečně hromadu místa, takže počkej, tohle já všechno budu muset upravit, protože to být nemůže. No ale dnešní den končí, zaměstnanci jdou domů, já se utíkám vyspat a zítra budem vybavovat. Jo, můj byt vypadá pořád stejně, nádhera. Další krásný den na obzoru, jak první návštěvníci už doráží a dokonce si chtějí koupit vstupný. Okej. No každopádně, nahoře máme místa opravdu extrémně moc. Co znamená, že jdem nakoupit barvy, jdem začít malovat, protože počkej, jak mi to tu budem chtít. Schody už černý jsou, tak uděláme tady asi červenou barvu, že? Počkej, oni schody nejdou namalovat? Počkej, ne, to bude kazit celý barevný spektrum mýho gymu. Snad není pravda, ach jo. No tak co se dá dělat, hlavně, že tady nahoře si to vymalovat můžem. No, máme vymalováno. Ještě by to chtělo strop. No, prosklený nevypadá vůbec špatně s výhledem na mrakodrapy. Nádhera. Ještě by to chtělo trošku dekorací. Tohle už aspoň nějak vypadá. No a opravdu bych potřeboval recepční, protože nevidím, když tady dole někdo stojí ve frontě. Ale peněz máme víc než dost. To znamená, že jo, budu muset si udělat čatny. To jsem úplně zapomněl. Takže tady toho pár nakoupíme. Snad nám prachy nakonec budou stačit. Ale hlavně jsem chtěl ty nový stroje, jakože fitko bez klece na dřepy není fitko, takže určitě bicepsový zdvihy, určitě více pásu, taky budeme potřebovat, peníze na prokletě rychle utíkají. No určitě nahoru budeme chtít dokoupit všechno, co je potřeba, ale to teda bude stát raketu. No, nám ty peníze nakonec stačit nebudou. Nemám dostatek peněz na dvě masážní budky. O ne, tady nám došlo kuřecí, takže doplníme, tak to si to nemohla doplnit sama, tak doplníme tady proteiníček, tak tady se maká, vypadá to, že nestíháme moc uklízet, i když jako vole tady akvamen vole stojí a čumí na to, jak se a ty jsi zavřený v automatu. Ach jo, už je s váma to vůbec není jednoduchý. No ale konečně můžeme jít vybavovat, protože šatny jsou ready, tady ženský to budou mít úplně nádherný. Sprch máme dokonce víc než dost, takže ty jen tady schováme, ať nikdo nepočumuje. No, jedny šatny hotový. No, první zákazník v našem druhém patře, kámo, kam jdeš, ty tady nejsi hotový. Jo, vy jste přišli na masáž. Aha, a jdeš smutně zpátky a ty asi to samý, že? Ježišmarja, tak počkejte, ne, já vám to tady dodělám. No, tak je hotov son, pak jim ještě doděláme saunu a všechno. Tady pán odchází velice zrelaxován. No a jsou na čase stroje, který nějaký máme. A konečně budou moct jet ty dřepy, takže hele, ty jim tady dáme s výhledem. Tohle rozhodně chtěj. Tohle bude úplně luxus. Tak, máme hromadu těch strojů, což je super. Hele, pet deck, to je na posilování prsou. Každý, kdo byl ve fitku, už se s tím někdy určitě setkal. No jako místa tady máme hromadu.
strojů naštěstí ještě taky. No, ukáž, jest, už se nám to tady hromadí. Hej, to bude dobrý patro, to bude fakt jako makací patro. Či ale tady doprostřed někam bysme mohli dát takhle nějaký centrum na posilování nohou, protože to budou milovat úplně všichni. Hele, bicepsy by se mohli dát takhle naproti sobě, ať krásně jako jedou. Ať prostě se navzájem motivujou, krásně nebudou. Ještě to tady trošku přesuneme, momentíček. Já chci, aby byli přímo proti sobě. Jo co, bicepsy to jsou takový ego jako cviky, takže ať pěkně jedou přímo proti sobě, ať se motivujou navzájem. Tak, prostě budou makat a čumět na sebe, tak se mě to líbí, to je vončo. No a jinak tady můžu čumět třeba z okna. Kardiozóna samozřejmě nesmí chybět. Tady kdyby si někomu udělal špatně, když pojede nohy, tak tady dáme kyblík. To se nám často stane. Ale proč tady zatím jako nikdo nešel, hej? Proč tady dole úplně narváno, fronta úplně na všechno a nahoru nikdo nejde? Co se vám tam jako nezdá? Hej, teď ale opravdu tady to praská ve švech a jako nahoru, hej, jedna slečna už tam asi šla. Jenom se převlíct. Jako jo, vypadá, že pomalu se učí, že to tady jde i nahoru, ale jako kdy pán jde do dámský šatny, nevím, co jde dělat. Čeko, využít dámskou saunu? On tady ne, ty uchyle! Počkej, to je Dwayne Johnson, nebo? Promiň, kámo. Ale jo, ale vypadá, že už sem někdo chodí, tak dobrý, ale cvičit jsem to ještě nikoho neviděl. Ale jako tady už se divím, že se vůbec vejdete. Já koukám, že gym se zavírá, ale nějaký slyšny se toho teda rozhodně nebojí a všimli jste si, že je tady sníh a nebo je někdo nebozva, všichni v plavkách, no okej, okay. Mně to nevadí. Jo, chodem, do téhle hry přidali psy a já to odmítám používat, protože kdo by přidával do simulátoru fitka psy, stejně tak jako vybavení svého bytu, proč bych to dělal, když se chodím jenom vyspat. Dneska rozhodně chci vidět návštěvníky v druhém patře, to znamená, že tady určitě prodáme členství Dwaynovi Johnsonovi, který jsme včera omylem vyhodili. Možná bych ji investoval do reklamy, byť nemáme za stolik peněz, ale hej, já to chci rozjet. Jak se mně to líbí. A tohle se mně líbí ještě víc. Ale vypadá, že už začali chodit nahoru, byť jenom do šater, ještě jsem tady nikoho neviděl cvičit. Já mimochodem, když v bazénu máte ten průhledný strop, tak najednou vidíte do druhého patra. Nejsem si jistý, jestli je to co chci vidět, ale možná proto oni tam nechodí. Tak moment. Já si tady vyřídím frontu a hned to předěláme. To bylo tady bazén, prosím tě, strop možná. By bylo lepší, kdyby měl tenhle. Dobrý, už nevidíme do druhého patra a no, jako nevypadá to špatně. Jo, a tohle okno dokonce i dává smysl. Ale tady pořád nikdo necvičí. Hej, můžeš prosím tě jít cvičit sem? Šla si nahoru jenom proto, aby si se převlíkala a z žádných těch strojů prostě nepoužila. Hej, to si děláš srandu. Nechoď dolů. Já jsem investoval 200 000 do druhého patra. To si děláš srandu. A tady podívejte na vole, totální brutál. Já tady koukám, že vývojář řekl, že dokud první patro jako není plný zákazníků, tak oni nechodí do druhého patra. Že na tom teda pracují, že to změní. Napsal na Štědrý den. Tomu říkám jako zapálení pro hru. Jako nevím, jestli tohle znamená, že je první patro plný nebo ne, ale asi teda ne. Mně tak přijde. Rozhodně to vypadá, že naši uklízeči nestíhají. Takže můžeme najmout další uklízečku. A možná je mechanika, ať máme full house z zaměstnanců. No ale k tomu, aby jsme tady měli plno, si myslím, že jsme rozhodně na dobré cestě. No a pro tuto chvíli si myslím, že jsme odvedli obrovský kus práce. Jsme připraveni na další updaty. Místa tady máme dost. Potenciál pro vydělání opravdu hodně peněz taky. A jenom doufám, že přidají možnost na barvení schodiště, protože to mě fakt zabíjí. Jinak jsem naprosto spokojený. Dejte mi vidět, co vy. Čau, čau!